Málem jsem vyhořela. Tak tohle se mi ale vůbec nepovedlo. Během tvoření jsem se rozhodla, že vyliju tady tuhletu krásnou formu. Jenže já jsem měla namíchanou pryskyřici, která je jenom pouze do 2 cm výšky. Mně to vůbec nedošlo, nevím prostě, kde jsem nechala hlavu. A vylila jsem to, odešla jsem, jenže jsem se vrátila po půl hodině a zjistila jsem, že z formy se kouří, že je horká, že ji nechytnu ani do vlastních rukou, takže jsem letěla pro nějakou útěrku, valila jsem s tím na okno a modlila se, ať jako to nezhoří a nechci vědět, co by se stalo, kdybych prostě nepřišla zpátky do té dílny. Myslím, že bych měla po ní, no ale jako dívejte se na ten výsledek. To je úplně totální magic. Mně se to strašně moc líbí a já jsem ráda, že jsem tu formu nezničila. No a taky jsem se hlavně poučila, že jo, pro příště. No a vy mi dejte vědět do komentáře, jak se vám to líbí.